Dnes vám přinášíme něco naprosto speciálního. Dovolte si tu představu a dovolte si to prožít. Dovolte si najít na to ovšem klidné prostředí. To znamená, vyhněte se poslechu v autě, vyhněte se poslechu například, když jedete na kole. Najděte si klidné místo. Poprosíme všechny z vás, kteří berete jakékoliv prášky, které jsou psychoaktivní, tak abyste se vyhnuli poslechu této nahrávky, protože my s vámi teďka nejsme. Stává se, že běžně do psychoterapie přichází lidé, kteří berou různé léky. A my tam s nima jsme, to znamená, víme, kdy můžeme jakým způsobem pracovat. Pro vaši pohodu, pro vaši správnou energii je důležité, abyste si udělali prostor na poslech pouze v případě, že se cítíte skvěle. Takže najděte si klidné prostředí, nikoliv tedy v autě. Klidné prostředí máte, OK. A dejte teďka všechno na stranu, na přibližně půl hodinky, kratší čas to bude, ale ať máte prostor na regeneraci. A jednoduše poslouchejte naše slova, možná tak podobně, jako nasloucháte tónům hudby. Prostě jen tak si můžete dělat pohodlí v klidném prostředí, zaměřovat se více a více na sebe. Protože existuje čas na regeneraci. Čas oddělení od vnějšku. Období aktivity střídá období odpočinku. A v tomto prostoru vnímání uvnitř, oddělení od okolí, prožívání uvnitř, harmonie střídání vnějšího, ponořením do vnitřního, můžete rozvíjet pohodlí, pohodu uvnitř. Přirozený nádech přináší nové. Uvolněný výdech a odchází vypotřebované. A s každým výdechem hlouběji a hlouběji. A čím hlouběji půjdete, tím to bude příjemnější. A čím to bude příjemnější, tím hlouběji půjdete. A jakkoliv hluboko půjdete, jednou částí budete zde. Zbylé části půjdou dál. I kdybyste byli velmi daleko, budete se moci přenést sem. A vědomí může spát, zatímco podvědomí pečuje. A čas vnější se střídá s časem vnitřním. A vědomý čas se může rozplývat, podvědomý čas rozšiřovat. Do tranzu můžete jít vědomně, zatímco podvědomí bude dělat to, co potřebujete. A nebo vaše vědomí bude hluboko, zatímco podvědomí vás povede dál do tranzu. A můžete prožívat relaxaci, transformující uvnitř vědomí pro hloubení. Hypnotické prožitky, teď s novými obrazy. Můžete prožívat relaxaci transformující uvnitř. Vědomí pro hloubení hypnotické. Prožitky teď s novými obrazy. A můžete prožívat relaxaci transformující uvnitř vědomí pro hloubení, hypnotické prožitky teď s novými
obrazy. Můžete prožívat relaxaci transformující uvnitř, vědomí prohloubení hypnotické, prožitky teď s novými obrazy. Snové prožívání učení vědomí. Anebo podvědomí rozvoj v snění. Je možné si uvědomovat probíhající sen. Anebo nechat probíhat rozvoj automatického podvědomě. Stop času. Jen čiré nyní. Změny dýchání. Změny prožívání. A zpomalení vnějších pohybů. Zrychlení vnitřních dějů. Rozpomínání. Na zapomínání. A zbytečné odchází. Důležité se utřiťuje v prostoru. Právě teď. Nyní. Nic k dělání. Nic k dělání. Čas bez řízení. Čas ponoření do nitra. Bez plánování obsahu snů. Spontánní v nich plynutí. A barvy uvnitř snů. Barvy snové. Věci ve vnitřním prostoru. Věci snové. A nových snů snění. Bezvědomí vědomí. Cestování mezi nimi. Snové rozcestí. Snadněji. S lehkostí. Čtyři I vládnou mysli. Čtyři I vládnou paměti. První I iniciaci značí. Vědomé přijetí. Jako po dni noc. Mimo vědomí třídění. Tak druhé přijde I. Podvědomé třídění. Druhé I inkubaci značí. Podvědomé tvoření.
okamžiku uvolnění potlaku přichází druhé I, čas opaků. Inkubace, zrání. Druhé I. Opravdu nevím, jak vás překvapí. Jaký příběh z předešlých se vám bude zdát nejdříve? V relaxaci. Nové se chystá poznání. A pak přijde třetí I. To inspiraci značí. A snad první byl, kdo to tajemství pochopil. Archimédes. Když se mil. Vědomí zatím neví. Jakými a kolika způsoby. S nádechy. Inspirace. Vytvoří se obrazy a pak slova? A nebo přijdou pocity před viděním a pak heuréka? Pak přijde čtvrté I. Stejně jak roční období. Ten cyklus zas. A znovu přijedí. Protože budete vnímat novými způsoby. Proto budete rozumět mnoha novým úhlům pohledů. A protože budete rozumět více než předtím. Budete myslet dalšími novými způsoby. A protože budete do nitra vstupovat nově. Budete prožívat regeneraci mezi spánky nově. A protože budete relaxovat nově. Budete získávat snadněji to, co potřebujete. Díky uvědomění mezer. Korigování a zlepšování. Chyba znamená chybění. Chyba znamená chybění. Chyba znamená chybění. A chybějící je možné doplnit tréninkem. Sny se zdají v podvědomí. Sny se zdají v podvědomí. Nevím, který ze tří snů bude o budoucnosti. Jeden nebude o našem setkání. Jeden bude, ale něco tam bude navíc. Jinak, jako bonus k tomu všemu.
a pak období odpočinku střídá období aktivity. Po čase na oddělení přichází čas přenosu do vnějšku. Přirozený nádech přináší nové. Uvolněný výdech a odchází vypotřebované. Svěžejší, čilejší a bdělejší. S nádechy odteď dál do nového času, který ještě nikdy předtím nebyl. Posloucháte Hyprosféry s Liborem a s Martinou.